Byl jsem nucen to udělat. Ta dívka byla hrozbou pro vás, pro všechny, jako bludná mina, která může každým okamžikem explodovat. Nyní je však v našich rukou a už nebude moci škodit, stejně tak její otec, protože jeho mlčení je vázáno na život Seriantový. Rovnováha strachu, ta nejúčinnější. Ale my si teď musíme položit otázku, kdo tu bombu odjistil, kdo svým nerozumným jednáním proměnil neškodnou dívku ve smrtelnou hrozbu pro vás všechny. Vy víte dobře, o kom mluvím. O profesoru Ramontovi. To on chtěl smrt Paula Tripoliho a nechal ho zabít před očima té dívky. Tím ji přivedl k tomu, že chtěla mluvit se soudkyní Contiovou. Ramonte je starý. Jeho čas už vypršel. Je zžírá nenávistí a posedlý vražedným běsněním, které slouží jedně k tomu, aby učištělo jeho žízeň po pomstě. Pokud ho nezarazíme, dovede nás ke katastrofě. No dobře, máš pravdu. Ale co uděláme, aby jsme zarazili soudkyni? Nemusíme dělat nic. Nic? Sylvia Contiová neví o nic víc, než to už věděla. A krom toho po Ramontově zproštění viny už nemá žádnou váhu, nemá žádnou moc. Její jedinou kartou byla Julie Mercuriová, ale tu jsem jí sebral dřív, než ji mohla použít. A co budeme dělat s Ramontem? Profesor je na tom zle, chudák. A pokud budete chtít, bude na tom čím dál hůř. Jeho nemoc to je jed, který mu nechávám podávat po malých dávkách. Arzen zabí pomalu, ale neúprosně. Je to starověká metoda. Existuje spousta příkladů. A nevzbudí žádné podezření. Ale jestli chcete, jsem připraven to zastavit. Můžete ho ještě zachránit. A když ho zachráníte, potopíte sami sebe. Půjdete-li za ním, skončíte v nicotě. Tenhle váš spolek je pozůstatek minulosti. Musí být zrušen, smazán spolu s těmi směšnými rituály. Jste tady, abyste získali nějaké to křeslo, abyste uzavírali mizerné obchody, manipulovali konkurzní řízení, stavěli na černo. Jste jako armáda hlodavců, kteří se s pištěním ženou po kůrce od síra. Tak už dost! Nenechám se urážet do nikým. Kdo vlastně seš? Co ty víš o našich obchodech? Poslední věc, co člověk vidí před smrtí, zůstane prý očištěna na jeho sítnici, dokud ty červy nesežerou. Jestliže teď stisknu spoušť, budeš mít spoustu času mě poznat celou věčnost. Vezmi si sám. Jak vidíš, já ji nepotřebuju. Nikdy jsem nepatřil k nějakému klanu jako vy. Vždycky jsem pracoval sám pro sebe. A také sám jsem si kdysi vydobil celé impérium. A teď? Co nám navrhuješ? Chci vám ukázat, kam svět spěje. Ukázat vám, jaké nové cesty se razí tok peněz. Navrhuji vám, abyste se stali protagonisty tohoto procesu. Máme nevídané možnosti. Můžeme stanout v samém středu tohoto světa v pohybu. Jak? Už nemá smysl válčit se státem. Stačí využívat zákonů, které tu jsou, a nutit centrální moc, aby vytvářela takové zákony, které budou našim zájmům šity na míru. Už žádné malicherné choutky separovat se, pocintané mrzkou politikou a ubohým kšeftařením, ale skutečná nezávislost na moci, která nám umožní stát se nedotknutelným teritoriem nové finanční moci, hlavním městem nezávislé ekonomiky. Čím bylo Švýcarsko pro průmyslový kapitál a čím jsou fiskální ráje pro kapitál finanční, tím se my v novém postavení staneme v budoucnu pro novou globální ekonomiku. Kolosálním svobodným přístavem, který překoná všechny zákony a hranice. Velké kapitály, ať legální či ilegální, smísené nyní v jedno, tu najdou nejbezpečnější útočiště. A co proto máme udělat, aby se tak stalo? Máme v rukou dvě zbraně a pokud budou náležitě použity, dají nám přímo neomezenou moc. Ramontův archiv nám dovolí rozhodit sítě,
pomluv a vydírání. Do ní se chytí část vládnoucí garnitury této země. Máme obrovskou moc, ďábelskou. Nakonec se už nikdo neopováží postavit se proti našemu požadavku nových zákonů. Našich zákonů. Druhou zbraní jste vy. Vy budete naší policií na celém území. A tak nad troskami mafiánské kupole vybudujeme tu největší svobodnou zónu světové ekonomiky. Chráněnou před anachronickými zákony a naopak otevřenou nové logice světového trhu. Tak co mám udělat s Ramontem? Mám to zastavit nebo jít dál? Já myslím, že má pravdu. Musíme jít dál. Kdo souhlasí, ať se vyjádří.